Město Cheb v poslední době řeší několik případů, kdy budovy stojící bez užitku chce nechat zdemolovat. Kromě areálu kasáren se uvažuje i o bývalém kulturním domě na Zlatém vrchu. Za posledních 25 let se na Zlatém vrchu v Chebu nenašlo využití rozsáhlé budovy, kde se plánovalo kulturní centrum celého sídliště. V objektu byl kromě mnoha místností i kinosál s pódiem. V minulosti zde fungoval ve spodní části restaurant a bylo i několik nájemců, například soukromé divadlo. V posledních letech ale celá budova zeje prázdnotou, protože projekt vytvoření centra sociálních služeb se neuskutečnil. Myšlenka taková původně tady byla, nakonec narazila i na neochotě místních obyvatel takové komunitní centrum zřizovat. Následně pak město se snažilo několikrát opakovaně budovu prodat. Nicméně to, co trápí obyvatele na Zlatém vrchu, tak jsou parkovací místa a případnou možnou demolicí této budovy by bylo možno postavit nová parkovací místa. Takže dnes město Cheb uvažuje spíše tímto směrem zabezpečit to, co obyvatelé potřebují. Zatím se jedná o záměr a není ani vytvořený projekt. Nicméně je to plán, který chce současné vedení během následujících 4 let zrealizovat. A s výskytem žloutenky se nejspíše změní i plán na zachování některých budov v nedaleko ležícím areálu bývalých kasáren. Ale jak se ukazuje, tak dneska už jsou v takovém stavu technickém, že to téměř neumožňuje zachovat. Naším plánem i konec konců v koaliční dohodě je to zmíněno, je spíše tyto budovy nevyužívané a nebezpečné poslat k zemi a udělat z toho greenfield, to znamená novou plochu pro nové investice, ať už soukromé nebo třeba městské. V areálu kasáren je asi 8 objektů a některé již nejdou zachránit. V poslední době se rozebraly střechy a nosné prvky a dochází k tomu, že právě nosné prvky už jsou nebezpečné a může dojít i k rozvalu těchto budov. Tak nakonec nám nezbývá nic jiného, než prostě si připravit projekt, jak budeme postupně demolovat ty objekty. Situace podle vedení města se bude řešit v nejbližší době. Případná demolice největšího objektu, hlavní roty kasáren, by mohla znamenat i posunutí některých plánovaných investic. A budeme muset dát prostředky na likvidaci, protože to je z hlediska bezpečnosti a z hlediska i vlastně ochrany před možným šířením nemocí právě těm bezdomovci, tak je to nesmírně nutné. A město Cheb by mělo jít příkladem právě, jestliže stavební úřad usiluje o to, aby se řešila otázka kláštera a ostatních objektů, které jsou opuštěné a nepatří městu, tak město musí jít příkladem tak, aby to bylo zajištěné a nemohli se tam bezdomovci zdržovat. A že obavy města v souvislosti s opuštěnými budovami nejsou plané, dokazuje aktuální situace s výskytem žloutenky. Ta podle dostupných informací propukla v nevyužívané budově bývalého kláštera u sídliště Spáleniště, kde se vyskytovali bezdomovci a narkomani. Tento objekt ale městu nepatří.